Už dlouho jsme s Vendou nebyli v akvapáči. Akvapáči, já to jsem. Už dlouho jsme nebyli s Vendou v akvaparku a proto si jdem zahrát něco, co nám to trošku připomene. Vítám vás u další videa, tady s Vendou. Čus. Dneska přijdeme k tomu týpkovi do akvaparku, který je teda hnusný, zelený, slizkej, trošku plesnivej a... Počkej, tohle je akvapark. No, ano. Nelíbí se ty ti to tady snad? Já čekala taková ty skluzavky, ne? A pak... aha. Je hnus. Očividně tahle ta voda je toxická, protože už tady máme dokonce i mrtvolu, která je dávno už v rozkladu, už zůstaly jen z ní jenom kosti. Tím pádem to není chemikálie, protože určitá chemikálie by rozložila i ty kosti pomalu skoro. Asi pěma chudák ta holka, jak tam je prostě v té vodě. A už nemá nohy, bych řekla. Spodní část těla už není, proto asi možná řve. Já bych řekl, ten výraz stojí za vše, jo? Jo, a tenhle ten týpek nemá obličej. Jo, bohužel. Tím pádem jdeme dál, do shopu nejdu. Oh. Jsou dokonce i šatny. Jo, můžeš si tady... sprcha. Dát trenky. Dobrý, co dál? Já ne. Já nevím proč, ale vždycky, když jsem v nějakém akvaparku, jako v těch velikých, tak já nemám ráda, jakože obecně nemám ráda ty společné sprchy, nebo takhle. Jo, jasně. Je mi to jako proti srsti strašně, ještě i když tam jsou samý ženský taky, tak mi to je strašně proti srsti. Doufám, že nejsem jediná taková a nerada tam koukám na jiné ženy. Jednoduše, máme tady menší labirint. Za mnou radši nechoď, dobrý, jedu blbě. Jdeš blbě, já ti jdu. Úplně blbě jsem šel zase. Ne, ty jsi tady? Vlastně, šel jsem dobře. Jo? A hej, já myslím, že jsem zase šel zase do té samé, co jsem byl předtím. Chápu, ne, nejseš. Jinak lidi, kdybyste slyšeli nějaký vrčení, jsou to velké prvnou. A Venda se momentálně rozložil z té toxické vody. Rozložil a propadl. Ježíš, vážně tady je vidět i voda z záchodu. Jako fakt. Lukáš, fuj. To je, ne, protože mohla jít do záchodu. To byla Maki. Co? Harry Potter. Jo takhle, jo pravda. Spáchli jsme se do záchodu, to byl vždycky můj sen. Lidi, nedělejte to. Myslím si, že to nebude nic moc příjemného. A Venda to nepřeskočil. Krása. Jak krása. Všimli jste si, že tady jsou takový ty dveře, které jsou vočkovýho typu. Pokud to nechápete, tak v Simpsonových myslím vočka, jo, s tím kulatým. Vočkovýho typu? No jo, čus, jako jo. A nebo jsi to myslela, jakože tam hodíš očko a tím jakože očkovýho. Proč tady má i nějakou kuchyň? No tak, aby nás mohl uvařit, ne? Ježíši, čumte na to, on má dokonce i rozervaný boty. No, to je s tím, že k němu do akváče nikdo nechodí, takže si nemůže koupit nový. Ježíš, no to je hnus. Ježíš, má, on vypadá jak nějaká krysa. Krysa. Úplně totál, no. Krysa, která zmutovala. Člověka? Jo, prostě je dostatečně se vyvinula, že prostě tady. Evoluce. Tady máš ten akváč. Je, ale ten je hezký, do toho bych klidně skočila. To ale radši dobře, bych to nedělala. Spíš teda to vypadá, jak kdyby ta voda byla jako úplně vařicí, slyším těch bublinek. Jo, to je pravda, moc třeba teplou vodu já nemusím, jo. Většinou tam dělají vždycky takový ty termální, fejkový praminy, ale nevím, mě to je třeba moc taky jako nepříjemný. Ono tam mizí? Ne, nevidí... ono to nemizí, ono to je jakože neviditelný, abys nevěděla. Jo, proto tam je ten stín. Jo. Jo, to mu se říká chytrost level 1000. To teda. To je v pohodě, tady máme nějaký plavidla, vážně tady jsou ty věci teda. Checkpointy, kde je to jako na kus pici. No to je taková ta nafukovací pizza, kterou si můžeš koupit, že jo. Víš, jak jsme už taky několikrát viděli, že to někdo taky má. No vlastně jo, já jsem říkal, to bych zapomněl, že ji máme. No. No teda nevím, my už jsme ji teda sice 2 roky nepoužili, jo. Nevím, v jakém stavu, tak doufám, že ještě funkční. To teda no. Si pak Maki vezmeme do výřivky, jo? Jo, jasný, a zapíchneme ji tam, viď? Ano. Já hele, tohle... na chvilku jsme u něj. U něj, jo, jasný, vidím jakože... Počkej, tím pádem ona zase chce sežrat. No, to je taková ta klasika, je. Yeah. A já myslela, že jdeme do tobogánu. Je. Yeah. Ty jsi spadla taky? Jsem narazila svýma prsama do kvádru. No. Pánu, já taky, ale já jsem to měl úplně ve stejném smyslu. Já myslela, jako, že to ještě stihnu a ono pak jako nestihla to moje postava. Pre jako ne, no. Přesně tak. Ježišmarja. To je fakt jako krysa, která je ale
nakažená nějak, proto je celá zdelená. Ježišmarja, čuš na ty jeho zuby. Dáš si tady svačinku, ale tady Foj. Zbytkáček tady nechá. To je dobrý, to je dobrý. A nedáš si tady bobulku? Co to je? To je to nějaká... Jak... Aft to vypadá. No to ne. To je nechutný, jo? Nebudu kesat, je to velmi nechutný. A očividně... Divko tady to strašně daleko a Maki zývá. No ale jsem chtěl říct, že Maki už začala zývat, takže jí tohleto obíčko přestává bavit. Ale ne, to tak, no není. A jak to je teda to je? Hele, občas prostě potřebuju kyslík, jo? Ne, Maki ho nepotřebuje vůbec. Zatím upřímně nevím, kam jdeme a týpek má v těle zatím písek. Máš se si jistá, že nevíš kam tebe? No. Tím pádem mě zajímá, jak neskončíme, proto většinou, protože je to... No! Protože to většinou moc nevychytaj. Ono to je tak dlouhý. A vy máš? Dobrý. 22. Hodilo mi to checkpoint, je to dobrý. Právě, že hodilo, no. Bohu, tak fakt. Tak dlouhý. Dobrý, dobrý, dobrý. Ještě jedna. A jsem tu. Nevím, jak jsme se tady prosím tě objevili, ale vypadá to, že prostě asi vylízáme ze záchoda, nebo já nevím. No, taky by mě to zajímalo, protože ten týpek byl vlastně tady vůbec nebyl. No asi. To je každý budka. Would you, young boys like a cookie? No thanks, ma'am, we are just passing through. Jestli chceme cookiesku. Nechceme. No právě. Černý kočky, černý kočky. Já zatím jako postrádám teďko logiku toho, jak jsme se jako objevili u nějaký babičky. A proč jsme se tam sakra objevili? Vím, že taky nevím. A říkám si, že tam to byla určitě kadibutka. A speedrun. No speedrun, teďka bych čekala, že za náma poběží nebo něco takového, ale očividně ne. Na to už došel rozpočet. Proč si umřel? Auto. Vždyť tam žádný nebylo. Ne, auto do mě narazilo, vnou se tam hejbalo, víš? A? My jsme na konci. Trošku dobrý začátek, špatný konec bych řekla u tohoto escapeu. No jako jo, trošku jako jsem to lepší. Brutálně špatný konec, takhle to řeknu. Ten vůbec jako nedával Zíden. Smysl. Jsem tu. Tady je dokonce nějaký Area 51. Máky, nezývej furt. Sorry lidi. Area 51 to vypadá jako zajímavě, ale trošku z toho obávám, že to taky bude jako dobrý, pak špatný. Uvidíme, zda to zjistíme třeba, jo? Já doufám, že se nám to líbilo, my si uvidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.